Máte krátký, nejlépe minutový prostor prezentovat svůj program a své cíle. Cílem našeho volebního programu je rozvoj města jako celku a nezadlužování se. Chceme mít radnici pro lidi a dělat politiku pro lidi. Neslibujeme lidem nesplnitelné vize. Chceme mít připraveno dostatek projekčních titulů a v případě vyhlášení dotačního programu včas a efektivně tyto programy využít. Dále chceme ve městě rozvíjet turistický ruch, chceme vytvářet nová pracovní místa, chceme maximálně podporovat podnikání. Strana TOP 09 se chce aktivně zaměřit na děti, mládež a seniory. Naším cílem je tedy kvalitní a bezpečný život ve městě Prachatice. Našich priorit je více, nicméně zmíním zde zhruba 10 nejdůležitějších. Nastavíme jasný a srozumitelný způsob komunikace mezi radnicí a občany a místními podnikateli. Nastavíme jasná a srozumitelná pravidla pro urbanismus a územní rozvoj. Chceme realizovat projekty pro lidi a projekty, které lidi chtějí, a s tím související čerpání evropských dotací. Chceme vytvořit z městské správy domů a bytů moderní společnost, která funguje na zákaznickém principu, a následně řešit výši nájmu v nájemních bytech v Prachaticích. Chceme podpořit snahu o zápis zlaté solné stezky do UNESCO. Zaměříme se na hledání možnosti využití letního kina a k tomuto tématu otevřeme veřejnou diskuzi. Stejně tak budeme řešit otázku Štěpánčina parku a dalšího využití, možná právě i ve vztahu k lokalitě letního kina. Podpoříme vytvoření singletrackových stezek v okolí Prachatic a stejně tak chceme vybudovat workoutové hřiště, což je vlastně venkovní posilovna pro mladé. Chceme spolupracovat s místními spolky a podporovat jejich činnost. Chceme se zaměřovat na aktivní prorodinnou politiku. Budeme prosazovat projekty, které budou zaměřeny na vzdělávání, bezpečnost, tak, abychom se nemuseli bát o naše děti. Prostě chceme zelené a čisté Prachatice, kde žijí lidé, kteří jsou hrdí na to, že právě žijí v Prachaticích. Chceme radnici, která vytváří podmínky pro lepší život nás všech. Já bych nejdříve předeslal, že celý volební program je uveden na webových stránkách www.proprachatice.cz. Říkám to proto, že má více jak 70 bodů, konkrétních bodů, které se tam každý může přečíst, proto na ty stránky logicky odkazuji. Prioritní, co chceme, je, aby se snížily nájmy u velkých bytů, které má ve vlastnictví město Prachatice. Dále bychom chtěli motivovat spoluobčany, nás všechny, k většímu třídění odpadků, recyklovatelných odpadků, protože budeme postavený nový odpadový dvůr a ten nám to technicky umožní. Stejně tak, jako bychom chtěli vybudovat kluziště u bazénu, protože je to místo, kam lze odvést přebytečné teplo a ve své podstatě schlazení a ve své podstatě tu ledovou plochu zadarmo chladit, protože se použije to teplo v bazénu. Dále bychom chtěli zrekonstruovat pietní síň na hřbitově, protože je to místo, které si to samozřejmě zaslouží. Stejně tak, jako chceme podporovat naší mládež, talentovanou mládež, chtěli bychom podpořit konečně dohřívání huláku, které se nám v tomto období volebním nepovedlo a které je důležité pro častější využívání tohoto koupaliště, a plus mnoho dalších desítek drobných bodů, které se týkají ekonomiky, sociálních věcí, turistického ruchu, veřejné správy. Čili opět dovolím si odkázat na naše webové stránky, protože vím, že na internet má dnes přístup skoro každý, kde najdou detailní volební body s tím, proč to chceme udělat, jak to chceme udělat, jaký to bude dopad na městskou kasu a samozřejmě, jaký si myslíme, že ten volební bod bude mít dopad, pokud se zrealizuje, na obyvatele města Prachatice. Tak Svobodní v Prachaticích v komunálních volbách nemají program ve smyslu slibu voličům. Prostě nemáme body, slibujeme to, to a to. Já když se podívám na programy ostatních stran a uskupení, které v Prachaticích kandidují, tak polovina z těch bodů programových jsou v podstatě povinnosti obce a nevím, jak lze docela dost dobře slibovat povinnost. A
druhá polovina těch programových bodů jsou vlastně stejné u všech stran a uskupení. Proto nám přijde férovější sdělit voličům, podle jakých principů budeme v zastupitelstvu rozhodovat a jakými principy se budeme řídit. První z těch principů a jeden z nejdůležitějších je, že obce hospodaří s vyrovnaným rozpočtem. Dalším principem je, že obce vynakládají prostředky na prvním místě na veřejné statky, to je obecní silnice, chodníky, na udržení pořádku a čistoty v obcích. Další princip je, obce zásadně nepodnikají, aby nedeformovali tržní prostředí. Další princip, obce přebytky svého hospodaření ukládají konzervativně, to znamená nespekulují s těmito penězmi. A v neposlední řadě v případě obecních zakázek obce se nesmí odvolávat na obchodní tajemství a všechny smlouvy o veřejných zakázkách musí být veřejné a musí být přístupné lidem. Za vznikem Sdružení nezávislých kandidátů Most Prachatice stojím já společně s mým kolegou zastupitelem magistrem Miroslavem Grosem. Přidalo se k nám další 19 osobností z města a osad Prachatice a jsme rádi, že tomu tak je, protože ti lidé velmi dlouho pracují nejen pro rozvoj města, ale v celé řadě kulturních oblastí, sportovních oblastí nebo v občanské společnosti. My přicházíme a nabízíme voličům pro léta 2014 až 2018 volební program, který je zdravě ambiciózní a postrádá jakýkoliv populismus a jsme o něm přesvědčeni, že ho dokážeme za 4 roky zrealizovat. Zcela určitě budeme i nadále podporovat nezadlužování města Prachatice. Je pro nás důležité reálné nakládání s finančními prostředky města Prachatice na základě nějaké strategie, nějakých cílů a vizí. Také je pro nás důležité, abychom i nadále uměli hospodařit s bytovým fondem a s nebytovými prostory města Prachatice. Rozhodně chceme být připraveni, jak už jsem zmiňovala, na nové finanční období Evropské unie a chceme, aby město Prachatice žilo nejen historií, ale žilo i současností. My kandidujeme pod číslem 11 a proto jsme do našeho programu zařadili 11 různých politik a ty politiky jsme poměrně úzce rozpracovali a snažili jsme se je rozpracovat tak, aby vycházeli městu Prachatice vstříc. O těch politikách se zájemci můžou dočíst na našich webových stránkách, které zní www.mostpt.cz. Tak jako v první řadě bychom chtěli podporovat každý návrh, který bude ku prospěchu města a občanů. V podstatě bez ohledu na to, kým nebo jakou stranou byl předkládán. To si myslím, že jako je velice důležité, aby to nedocházelo třeba jako někdy v minulosti, že došlo k nějakým rozporům, protože to navrhnul někdo, kdo zrovna nebyl jako nějakým způsobem oblíben. Pak si myslím, že by bylo dobře, kdyby byl poměrné zastoupení ve výborech a v komisích města, to znamená počet zvolených politických stran v zastupitelstvu, aby ten samý počet byl ve výborech a v komisích. To si myslím, že jako by bylo docela rozumný, tak jako to bylo v současné době, kde vlastně to bylo napříč tím politickým spektrem odprava doleva a vždycky jsme si tam vyříkali nějaké ty důležité otázky a většinou tam došlo k nějaké té shodě. Pak si myslím, že dostupnost sociálních služeb a kvalita sociálních služeb, to bychom chtěli taky podporovat. A pak si myslím, že by bylo dobré provádět komunitní veřejné jednání. To znamená, aby občané města Prachatice mohli vyjadřovat v podstatě k nějakým otázkám výstavby, popřípadě nějakých změn v infrastruktuře a dalších tady těch závažnějších otázkách, aby si mohli občané říct jako svůj názor na zrovna prováděnou konkrétní věc. V podstatě předtím, než by byla schválena ve vlastním zastupitelstvu. Náš program je postavený pod krásným motem Odkaz našich předků dár našim dětem. Rozhodně chceme stabilní finanční prostředky ve městě Prachatice. Mluvila jsem o získávání dalších finančních zdrojů, ale získávání jejich z projektů, z grantů, z možností, kterých je bezpočet, ale je potřeba se na ně zacílit a soustředit, aby to město bylo ještě hezčí, zainvestovanější.
V každém případě bytová politika, o které jsem mluvila, je potřeba řešit. Domníváme se, že velkým problémem je rozhledna Libín a chtěli bychom zajistit zprovoznění rozhledny Libín a zajištění tedy zatraktivnění tak naší nejvyšší hory Šumavského podhůří, která je spojená s městem Prachatice. Zvažujeme kompletní změnu kulturního programu slavností Zlaté stezky, protože se domníváme, že je to neustále stejné a je potřeba do toho přinést nové impulzy. Chtěli bychom zpátky obnovit některé zpřetrhané kontakty s partnerskými městy, což se domníváme, že je obrovská škoda a je potřeba urychleně začít pracovat na jejich znovu navázání. Chtěli bychom pomáhat podnikatelům získávat, a jak se ukazuje i v tom novém programovacím období, bude možno získávat nové finanční prostředky, třeba i pro své zaměstnance, skrze úřad práce, skrze další grantové možnosti, takže i toto je cesta k tomu, abychom zvyšovali počet pracovních pozic ve městě Prachatice, přilákávali i nové podnikatele. Nechceme zapomenout ani na naše školská zařízení, takže i jim pomáhat a zvelebovat prostředí, stejně tak zvelebovat prostředí budovy polikliniky a podporovat tak naše zdravotníky. Rozhodně chceme řešit trošku razantněji otázku se sociálně nepřizpůsobivými občany a zneužívání sociálních dávek. Chtěli bychom přesunout například farmářské trhy z města Prachatice do osadních výborů nebo do osad, které jsou v rámci našeho města, a to z toho důvodu, že se domníváme, že to tam více patří, stejně jako Chlumany, které dneska už mají opravdu významný farmářský trh, kam se sjíždí celé široké okolí. Nicméně ten program je natolik bohatý, že budeme rádi, pokud si jej každý občan přečte. Já bych rád nejprve pozval všechny voliče k volbám a požádal bych je, jestliže chtějí změnu v tomto městě, aby opravdu zvažovali, komu své hlasy odevzdají, a byli bychom rádi, když by je odevzdali nám, to znamená volebnímu subjektu, který má v komunálních volbách číslo 2. Nebudu zde hovořit o našem volebním programu, protože ten všichni v podstatě dostali do svých skránek, měli možnost si naši spoluobčané přečíst i dva výtisky volebních novin. Nicméně naším hlavním programem je změna v oblasti bytové politiky, jak už jsem zmínil. Nebudeme prodávat nájemní městské byty, chceme snížit nájemné, chceme vytvořit i podstatně lepší podmínky pro výstavbu privátních soukromých domů a pochopitelně chceme též i jednat například s představiteli hospodářské komory ohledně výše platů, protože to je jedna ze základních záležitostí týkajících se všech občanů Prachatic. Tak já bych opět začal tím, že tedy náš program je kompletně k přečtení na našich webových stránkách. Zabýváme se tam tématy, jako je komunikace, cestovní ruch, sport, kultura, nebo právě již zmíněné dotační tituly, či třeba doprava. Myslím si, že zcela konkrétně uvádíme naše myšlenky a pakliže něco kritizujeme, tak uvádíme i způsob řešení. Čili budu rád, když voliči navštíví naše stránky a přečtou si ten program. Já bych ještě rád jenom k tomuto dodal. Inspiroval mě medailonek naší kandidátky paní doktorky Pauchové, která uvedla, já si teď dovolím parafrázovat, že ta starší generace, nebo zkrátka lidé v jejím věku, se již naučili zde žít a zažívat v takových těch standardech. A přes ty standardy právě nejsou schopni kolikrát vidět skrytý potenciál. A já vidím naši úlohu v tom, pracovat na věcech, které fungují, a hledat právě tento skrytý potenciál a snažit se jej využít. Tak určitě bychom chtěli navázat na ten dynamický rozvoj našeho města, jehož bylo naše město v posledním období svědkem. Těch priorit je opravdu celá řada, proto si dovolím odkázat na naše internetové stránky anebo na materiály, které přichází právě v těchto chvílích našim občanům do schránek. Já proto si dovolím vyjmenovat alespoň ta nejdůležitější. Jednou z našich priorit je určitě znovu otevření letního kina a udělat z letního kina takovou multifunkční scénu, kde by bylo možné hrát třeba divadlo, ale i koncerty a podobně. Určitě jednou z dalších priorit je výstavba naší nové knihovny, kterou právě doprojektováváme. Jednou z dalších priorit je určitě zápis našeho města a solné zlaté stezky na seznam světového dědictví UNESCO.
Pro naše nájemníky v našich bytových domech a našich panelácích si myslím, že jsme schopni za volební období zrekonstruovat minimálně 300 koupelen, to znamená 300 bytových jader, kde součástí této rekonstrukce je samozřejmě i kuchyně a vstupní prostory. Určitě bychom nechtěli zapomínat na naše památky a navázat tak na ty úspěchy, které máme z minulých let. Chceme bránit jakémukoliv typu ubytoven pro nepřizpůsobivé v našem městě. Nejsme proto, aby se dál rozšiřoval hazard v našem městě. Vždy se budeme snažit hájit právo slušných občanů. Budeme aktivně podporovat všechny sportovní, kulturní a společenské organizace, které si naší podporu zaslouží. Nebudeme zdražovat a nebudeme zvyšovat poplatky tam, kde nám to zákon nějakým způsobem nepřikáže. Transparentní zakázky jsou samozřejmostí. Prioritou však je také urychlené schválení nového územního plánu, v kterém se počítá s poměrně dynamickým rozvojem našeho města, především ve prospěch individuální zástavby, to znamená výstavbu rodinných domků. V územním plánu je také rozšíření průmyslové zóny, které by mělo přilákat nové investory a tak by se zase o něco mohlo snížit nezaměstnanost v našem městě. Těch plánů máme opravdu hodně. Pakliže je však chceme realizovat, potřebujeme proto dostatečnou podporu. Proto bych vás chtěl požádat, pakliže je vám náš program sympatický a naši kandidáti také, podpořte vaším hlasem naše sdružení nezávislých. Každý, kdo má zájem vidět podrobný program Občanské demokratické strany a nezávislých kandidátů, se může podívat na naše webové stránky odsprahadice.cz nebo janbauer.cz. Přesto mi dovolte jenom několik poznámek. Já jsem přesvědčen o tom, že ve městě Prahadice se za poslední léta udělalo obrovské množství práce a proto je dobré, abychom, a my chceme, abychom navázali naše dobré, naše úspěšné a osvědčené. Na druhou stranu nechceme žít pouze z minulých úspěchů, to si v žádném případě město Prahadice nemůže dovolit, přestože si myslím, že Prahadice mají obrovský potenciál a nesporně Prahadice mají na daleko více než to, co se poslední 4 roky tady u nás ve městě dělo. My se chceme určitě zaměřit na novou moderní propagaci města, určitě chceme vytvářet nová pracovní místa, například rozšířením průmyslové zóny v Krumlovské ulici, chceme řádně spravovat náš bytový fond, chceme vytvořit nové zajímavé pozemky pro soukromou výstavbu rodinných domů. Určitě nemůžeme zapomínat na rozvoj našich základních škol nebo mateřských škol, na sociální oblast, na rozšíření domu s pečovatelskou službou nahoře na Skalce. Těch bodů je opravdu hodně. Jestli bych chtěl nějakou věc opravdu zdůraznit, tak to je veliká skupina lidí, kteří jsou v aktivní věku tady u nás v Prahadicích. Jsou to zaměstnanci, zaměstnavatelé, živnostníci, drobní podnikatelé, ale i třeba firmy. Ti všichni musí vědět, že se o ně město zajímá, že to je jejich město, protože oni jsou sůlí tohoto města a jestli se na něco chceme zaměřit, tak je to právě tato skupina u nás ve městě. V neposlední řadě jsou osoby nebo osobnosti. Můžete mít dobrý volební program, ale strašně moc záleží, s jakými lidmi ten volební program budete ve městě Prahadice třeba i v případě nějaké koalice prosazovat. Z toho důvodu chci upozornit, že na kandidátce Občanské demokratické strany a nezávislých kandidátů jsou opravdu kvalitní lidé, kteří se dlouhodobě věnují nejenom komunální sféře, ale i svému profesnímu zaměstnání a jsou skutečnými odborníky. A na závěr 2 tipy. V Prachaticích je 12 kandidátek. Kolik z nich bude úspěšných? To znamená, bude mít alespoň jednoho zástupce v novém zastupitelstvu. A 2. tip. Kolik vaše kandidátka získá mandátu? Tak, tipuji si a myslím si, že v novém zastupitelstvu zasednou představitelé 8 uskupení. A tip na vlastní úspěch, no myslím si, že naším úspěchem by bylo, kdybychom získali tolik mandátů, aby jsme byli schopni sestavit fungující koalici a nominovat svého starostu. Tak já vás tady možná lehce zklamu, ale já z principu velmi nerad prognozuji či odhaduji výsledky. Já mám samozřejmě nějaké své osobní ambice nebo tipy, i ve straně máme, ale opravdu netroufám si ani nějakým způsobem prognozovat. Jisté je, že to bude velmi vyrovnaný souboj, a já spíš mým největším přáním je, aby přišli voliči k volbám, aby svůj hlas odevzdali a aby byla co nejvyšší volební účast,
Domnívám se, že letos je široký výběr a že by si voliči mohli vybrat, a proto, než říkat nějaké konkrétní výsledky, opravdu vyslovím přání, aby voliči přišli k volbám. To je docela těžká otázka. Myslím si, že letos opravdu je ta nabídka pro voliče velice pestrá, ale já bych to odhadoval tak, že alespoň 2/3 stran či uskupení politických bude mít alespoň jednoho zastupitele a doufám, že v tom budou i svobodní. Tak ano, já souhlasím, kandidátní listiny je velké množství a já sám jsem zvědavý na to, jak komunální volby v Prahaticích dopadnou. Omlouvám se, ale asi nebudu typovat. Já bych chtěl spíše využít této chvíle, aby jsem pozval občany města Prahadice k nadcházejícím komunálním volbám, a pokud je osloví náš volební program, ale i osobnosti, které jsou za tímto volebním programem, ať již členové ODS nebo nezávislé osobnosti, aby nás podpořili. Myslím si, že za těch posledních 22 let je za náma vidět kus práce. Co se týče volebního výsledku, já bych si velice přál, aby Občanská demokratická strana měla takovou volební sílu, abychom mohli nadále do budoucna aktivně ovlivňovat směřování města Prahadice. V zásadě netipuji. Věřím, že voliči rozhodnou zodpovědně a celá TOP 09 přeje Prachadicím to nejlepší zastupitelstvo a světlé zítřky. Chtěl bych požádat voliče, aby přišli k volbám, protože nadávat doma a v hospodě nemá význam. To je opravdu nejtěžší otázka nakonec. Já osobně se domnívám, že 9, možná 10 politických stran nebo nezávislých sdružení má možnost dostat se do budoucího zastupitelstva. Most Prachatice si věří na 2 mandáty, ale potěšili by nás 3. Osobně se domnívám, že budou lidé spíše kroužkovat jednotlivce napříč všemi stranami a sdruženími, než budou volit jednotlivé strany, ale pro město je nejdůležitější to, aby se do budoucího vedení města dostali lidé, kteří to budou z rozvoje města myslet opravdu vážně. Proto nejen Mostu, ale především Prachaticím přeju všechno dobré a spoluobčanům přeji hodně zdraví, hodně osobní pohody. Budu se těšit na další setkávání, ať už volby dopadnou jakkoliv. Tak tohle je asi jedna z nejtěžších otázek, kterou jste mi položil, protože odpověď bychom asi museli opravdu jít hledat spíš do Delfské věštírny, protože 12 kandidujících subjektů je historicky nejvyšší počet, který kdy v Prachaticích byl. Domnívám se, že z toho tuctu to může být tak polovina těch 6 až 7. A co se týče mandátů, které získá sociální demokracie, to pochopitelně záleží na voličích, ale každý mandát nad 4 by byl pro nás velkým úspěchem. Víte co, těžko se to odhaduje, chtělo by to nějakou sázkovou kancelář a určitě zajímavou cenu, která by motivovala tipaře. Nicméně vaše přání je mým rozkazem a já si myslím, že v zastupitelstvu by mohlo usednout 8 subjektů. Že to je velká pravděpodobnost, že jich méně nebude než těch 8 subjektů. Co se týče nás, přál bych si, abychom obhájili mandát, protože jsme se snažili pracovat celé volební období a já pevně věřím, že tak, jak jsme byli 4 zastupitelé, takže 4 zastupitelé budeme i v tomto volebním období, v lepším případě možná více, ale samozřejmě tím, že bude hodně subjektů a že voliči mají možnost si vybírat, preferovat, tak ty slova neříkám nějak nadneseně nebo spupně. Každopádně bych chtěl i poděkovat, jestli mohu i v tenhle ten moment, za tu možnost pro město pracovat v tomhle tom volebním období. Vážil jsem si toho a stejně tak děkuji za tu možnost, abych pro něj mohl pracovat spolu s kolegy v tom volebním období dalším. Já se předem omlouvám, protože opravdu nebudu typovat. Myslím si, že v tuto chvíli nejsme v sázkové kanceláři a jak již jsem řekla dříve, tak rozhodne volič. On musí vědět, komu chce dát svou důvěru, takže typy by byly také předčasné. Samozřejmě si přeji, aby hnutí ANO v Prachaticích získalo co nejvyšší počet mandátů, protože jenom díky tomu budeme moct uskutečnit naše vize a naše myšlenky. Věříme myšlenkám hnutí ANO, na kterých vzniklo a které prosazuje i na centrální úrovni a chtěli bychom je přenést i do Prachatic. Věřím, že může být líp, ale záleží na každém z nás. A proto, dámy a pánové, vážení spoluobčané, prosím, přijďte k volbám a využijte svého volebního práva. Děkuji. Tady to se strašně těžko typuje, protože současné zastupitelstvo má 7 politických stran. A
Pokud bych typoval, tak když by to bylo dobře, tak možná 5 politických stran by mohlo uspět. Když by to bylo trošku hůř, tak asi 8. Ale v tomhletom rozpětí bych tak nějak možná typoval. A co se týká naší strany, tak si myslím, že bychom možná mohli mít tak ty 2 zastupitele, jako jsme měli v minulosti, ale byl bych rád, kdybychom měli 3. Strašně složitá otázka, hrozně náročná, protože je strašně těžké zvažovat popularitu na straně veřejnosti a samozřejmě jakou tíhu a váhu pak mají ty jednotlivé politické strany, jak se lidé budou rozhodovat, o to více, když se jedná o komunální volby, vzhledem k tomu, že každý občan nemusí házet pouze jednu politickou stranu nebo sdružení, ale může těch 21 mandátů udělit napříč kandidátními listinami. Takže predikce vývoje v Prachaticích je hrozně složitá. Je pravdou, že historicky nejvíc politických stran kandiduje. Řekla bych, že hodně těch kandidátek je velmi silných, jsou tam výrazné osobnosti. Odhadovat, kolik budeme mít mandátů, je složité. Můj tip, tichý tip, jsou zhruba 2 až 3 mandáty, což by bylo úžasné v počtu těch konkurujících stran. Takže bych to nechala především na voličích, jak se rozhodnou na našich občanech. Pro mě osobně je nejdůležitější, aby do zastupitelstva se dostali osobnosti, kteří chtějí napomoct rozvoji města, kteří mají zájem o město Prachatice a aby ten rozvoj byl o tom, že lidé jsou schopni se dohodnout a jsou schopni přehlédnout různé nesoulady, třeba osobnostní, ale aby to všechno směřovali k tomu, že to město půjde dál a bude se mu otevírat dobrá budoucnost.